Perníková chaloupka. Bylo nebylo, žili v malé chaloupce u lesa Anička s Jeníčkem a jejich tatínkem. Jednoho dne se rozhodli jít do lesa na výlet, aby nazbírali dříví na zimu. Tatínku, dnes bychom mohli jít hlouběji do lesa. Slyšela jsem, že tam je mítina plná květin. Tatínek přikývl a společně vyrazili na cestu. Po dlouhé cestě plné zpěvu ptáků dorazili na krásnou mítinu. Anička a Jeníček se radovali, ale brzy zabloudili a ocitli se před podivnou chaloupkou z perníku a sladkostí. Jeníčku, podívej, to je perníková chaloupka. Myslíš, že můžeme ochutnat? Jen si, to by bylo úžasné. Jen si představ, jak by to chutnalo. Neváhali a začali ochutnávat sladkosti z chaloupky. V tu chvíli se otevřely dveře a vyšla stará čarodejnice. Co to děláte, děti? Ochutnáváte mou chaloupku? Omlouvám se, paní čarodějnice, nevěděli jsme, že je vaše. Čarodejnice se usmála, ale její úsměv nevypadal vůbec přátelsky. Pojďte dál, mám pro vás více sladkostí uvnitř. Není to dobrý nápad, Jeníčku, něco tu nesedí. Anička ale brzy pochopila, že jsou v pasti. Čarodejnice je zavřela do klece. Aničko, co budeme dělat? Musíme odsud utéct. Neboj se, Jeníčku, něco vymyslíme. Anička si všimla, že čarodejnice chystá velký hrnec na vaření. Paní čarodějnice, nevím, jak se zatopit pod kotlem. Můžete nám to ukázat? Čarodejnice přistoupila ke kotli, Anička rychle otevřela klec a spolu s Jeníčkem utekli do chaloupky. Díky, Aničko, zachránila jsi nás. To nic nebylo, Jeníčku, hlavně, že jsme v bezpečí. Brzy našli cestu zpět k tatínkovi, který měl velkou radost, že jsou v pořádku. A tak žili šťastně až do smrti, poučení o tom, jak důležité je být opatrný.